Ahojte všichni, já vás zdravím, holky, kluci, dospělí, babičkové, dědečky. To bylo vtipný. Dlouho jsme se neviděli, neslyšeli, jak se máte, těšíte se na léto. Měli jste dlouhý školní rok. Pořád jste chodili do školy. Nevadí, takže už se těšíte na prázdniny. Já tady teďko natáčím, natáčeli jsme tady nějaký rozhovor s dětma, se známýma osobnostma, to uvidíte ostatně na stránkách Domu dětí mládeže Modřany, na Facebooku a tak. Každopádně, proč vám to říkám teďko? Napadlo mě vymyslet takovou věc na letošek, protože letos ještě nebyla žádná pořádná autobusová písnička, autobusácká. Tak mě napadlo vás oslovit, jestli mezi váma budou nějací fanouškové autobusoví, anebo který znají naše písničky CZ Busu, který umějí zpívat, kdo umíte zpívat opravdu, kdo jste třeba chodili do sboru nebo do Lidušky, nebo prostě někde zpíváte v práci jako dospělí a chtěli byste si zaspívat v naší nový písničce, tak mám pro vás speciální nabídku. Já bych chtěl, aby letos v tomhletom novém klipu jste se objevili i vy. Vy, co umíte zpívat, tak za mikrofonem. A vy, co budete chtít být někde ve videoklipu, tak potom vás oslovím pozdějiš a můžete se zúčastnit toho natáčení našeho videoklipu, který budeme natáčet někde v létě. Já vám potom dám vědět, kam po republice se podívám za kolegama a vy se můžete případně zastavit a můžete si tam zahrát křoví nebo nějakou roličku. Každopádně, teďko po vás potřebuju jednu věc a to je ten zpěv. Pokud fakt umíte zpívat, zpíváte někde ve sboru, nebo to už jsem říkal, v hudebce, nebo někde, fakt to umíte, tak se mi ozvěte, já vám dám dolů do popisku, vám dám kontakt, nebo máte na mě kontakt, kdo máte, nemáte, tak mi napíšete. A opravdu budeme nahrávat v profi nahrávacím studiu, dostanete ten text, dostanete tu písničku a naučíte se jí, nebo nemusíte ji umět nazpaměť, budete tam mít samozřejmě u toho mikrofonu i ten text napsaný, takže se to nemusíte učit. Ale budu potřebovat, abyste to fakt uměli zpívat. Budu potřebovat, pozor, minimálně dva dospělí hlasy, minimálně dva chlapy nebo chlapa a ženskou, takže vás budu potřebovat a dva minimálně hlasy mladší. Pozor, pokud vám bude míň jak 15, tak určitě budu potřebovat jednak souhlas rodičů a bylo by dobrý, kdybyste byli z Prahy a okolí, protože se minimálně předtím musíme párkrát sejít, aby jsme to natrénovali osobně. Takže abyste nejeli přes půl republiky, tak by bylo dobrý, kdybyste byli někde z Prahy, z okolí. Ano, dobrý, stačí. No, neboj se. No, to stačí, už na něj nekoukej. No, já vím, on ti za to nestojí, je to ošklivej pes. Nezlob se na něj. No, ono tak se na něj nezlob. No, Ježiši. No, tak se na něj nezlob. No, už je pryč. Už je pryč, přestaň. Hodný. No, hodný jsi. Takže, kde jsme to skončili? Babičky, dědečky, to jsem říkal. Jo, abyste byli z Prahy a okolí, abyste to neměli daleko. Fakt je blbý, když budete dojíždět někde z Moravy, asi by to nebylo úplně to pravý. Pro vás potom mám připravený, až budeme natáčet ten videoklip, tak se můžeme zastavit někde, až pojedu tam tím směrem, tak tam natočíme nějaký video a můžete se toho zúčastnit. Dolu teda naposledy, dolu budete mít popisky. Písnička tentokrát, pozor, autobusácká písnička bude mít takový lehce zase jiný téma. A bude to na téma rodiče versus děti, respektive se tam pojednává o tom, jak táta dává synovi radu do života, aby se snažil, aby makal, protože když se nebude snažit a bude všechny viny svádět jenom na ostatní, tak z něj nic nebude a bude to špatný. Takže určitě takováhle skladba je to moc pěkný, ale určitě víte, když je to autobusácká písnička, tak co z toho kluka asi tak mohlo vyrůst. A ono to, nebojte se, ono to dobře dopadlo, protože i když si ten kluk prosadil tu svou, tak nakonec tomu tátovi, který už mezi tím teda umřel, tak mu nakonec přece jenom řekne a ukáže, hele, měl si pravdu, ale já jsem si prosadil to svoje a mám práci, která mě baví, je skvělá a jsem tam s kolegama, který jsou perfektní a vůbec toho nelituju. Takže je to moc pěkný text. Těším se sám na to. Takže to je celý, co jsem vám chtěl říct. Kdo umíte zpívat, fakt umíte zpívat, já vás budu zkoušet, já si vás vyzkouším.
tak se přihlašte. Dolů do popisku vám dám kontakt, nebo na mě, kdo máte kontakt, tak mi napište. Dáme to dohromady a minimálně dva dospělí a minimálně dva nějaký mladší hlasy z toho vybereme. A vy ostatní, na který se nedostane, tak se vůbec nemusíte bát, nebojte se, vás si klidně potom vezmu moc rád do videoklipu, kterýho se můžete zúčastnit a budete tam mít taky nějaký svůj, takovou nějakou svou část a můžete potom říkat, že jste se zúčastnili už šestý naší písničky. To je všechno. Mějte se moc hezky, my vás zdravíme. Zdravíme vás tady s Ferdou, vás zdravíme. Mějte se moc pěkně, hezký léto a určitě se ozvěte a budu se na vás těšit. Ahoj, čau.